Dámy a pánové, vážení diváci, milí přátelé, Divadlo na Vinohradech hraje pro své diváky už 115 let. A my pro vás určitě budeme hrát i v roce příští. Do roku 2023 vám přejeme pevné zdraví, co nejvíce důvodů k radosti, milé lidi, milá setkání, příjemná překvapení, šťastné náhody, žádné bacily, pochopení, hodné děti, dobré konce, správná rozhodnutí, splněná přání, smělé sny, odvážné plány, krásné zážitky, velké příběhy, láskyplná obětí, hodně spokojenosti, mír a taky pár kapek toho štěstí. Hodně lásky. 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 Přeju hodně lásky. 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 I lásky. Lásku. Lásku. Buďte moc zdraví. A my všichni se budeme těšit na setkávání s vámi v hledišti Divadla na Vinohradech.